Ano, Zdeněk Plachý v akci. Zdeněk Plachý v akci. Monster Fish. Neuvěřitelné. Dočkal se obrovského úlovku. Aby navijáček krásně pracuje. Akce flutu. Paráda, super. Zdeněk Plachý, to je on. Srdcař týmu. Kartým Fazole jede. Přátelé, kamarádi. To je osobáček. Kapra, jaký svět neviděl. Ta radost obličej. Máte zaplouté, v klidu, pomota, tady pojď. On to ví? Je v koncích. Mondi je v konci. Ten obrýbo je v konci. Či to je manče, chlova. Je tam syno, ty vole, je tam, kámo. Dobrá, tak. Budem na příště. Jak
konečně chlapec pochopil, že i z náhodu se dá chytnout ryba. Až to tady, Zdeny. No to je 17 boj, jak vyšítek. Dva taky dobrý, v vodě, že jo? Polite ho hned. Ty pičo. Ty vole, Zdeno. Je on. To je on. Ruskej démon. Zdeno, to, je, to by bylo písniček, co včera. Ještě, že jdeš do... Vypil, vole. Nebude dělat čistu do aspoň. Dobře. Hlavu. Polijte ho ještě. Nemůže ještě nadávat. Teď jo. Macha chlapci. Pryč všichni. No. Říkáme, dávaj to tam. Teď to tam dej. Ty pičo! 17. Je to vidět? Kilo podložka. Honem, na saku, pár poteček pro vody. Můžu s vodou, to neste.